Čus, jsem Švrejka a dneska další video z dalšího Robloxu a se Smaky. Čus. Dneska tu máme lidi další pokračování na SpongeBoba. Dneska tady totiž vyšel novej update, nebo dneska, po víkendu vyšel novej update. A ten update je o tom, že přidali speciální skin na Patrika, prosím. Nic jiného momentálně nepřidali, jenom trošičku samozřejmě upravili zase mapu. A vůbec celkově největší upgrade bych řekl je to v tom, že nově se vám Peti ukazují krásně ve trojcích za váma, což je zajímavý. Nicméně, máme tady event v tom, že si můžete získat takovýhle skin na Patrika, který má dlouhý nohy na podpatku, což je fakt strašně divný, ne? Rajda. Jako ale jo, hrozná rajda. Prej to má být prosím tě nějaký jako koncertový event, nebo což je to. Prej, okay. Že jako on má jako nějaký mít koncert, nevím, protože když k tomu zajdete a chcete si prostě ho získat, tak potřebujete získat 30 nějakých koncertových plakátů, takže asi nejspíš jako plakáty, který mají jakoby informovat o tom, že Patrik bude mít nějaký prostě event, nebo něco takovýho. Nicméně ty plakáty teda musíme se sbírat, Maky, takže jdem se o to pořádně jako vrhnout, hlavně musíme najít úplně totálně všechny, což si myslím, že bude to nejtěžší, co může být, jo, protože já už mám 4. Protože na začátku to bude jednoduchý, ale pak když přichybí třeba 2 nebo 1, to bude voříšek. To bude hrozný voříšek. Jinak přijde mi, že ty zóny lehce upravili v tom, že vidíš, jak kolem těch zón je taková ano. Jako růžová cestička. Jo. To je jako takový zajímavý, že jako taková aspoň... čerchovaná. Cože, že je? Čerchovaná, nebo ne? Jakže čerchovaná? No, něco takového tě učí ve škole, když děláš jako čárka tečka, čárka tečka, čárka tečka, když něco potrháváš, něco takového, ne? Aha, tak to říkáš tomu čerchovaná? Já vůbec nevím, já slyším... Jsi úplně neznalý. Já slyším tohleto slovo fakt reálně poprvé v životě, takže... Jo, čerchovaná čára, počkej, ještě se to načím. Jo, Makina už to našla na internetu. To je prosím přerušovaná čára. Takže to není čerchovaná. Čerchovaná je s tou čárka, tečka, čárka, tečka, čárka, jaha. Tečka, ale měla jsem velice blízko, jo. Dobře, Makina byla velice blízko, skvělý. Tak jsme tady takový měli takový krásný inteligenční koutek na začátek, inteligentní chvilku, hodinku. Nicméně, já už mám prostě 13, jo, sebraných. Já mám 10. Dobře. Já jsem totiž šel už trošičku dál, už jsem to tady začal sbírat jako v dalších lokacích, tak doufám, že se mi to fakt podaří sebrat co nejrychleji všechny, abych se mohl vlastně věnovat těm dalším věcem, co tady teda budeme mít ještě jako za úkol, což je to, že musíme zničit nějakých 450 dublonů a ještě budeme muset potom i získávat nějaký jakoby pety, takže... Máme rozhodně, co dneska všechno dělat, takže pokud se vám video bude líbit, samozřejmě hoďte like, jo, mrkněte se když tak samozřejmě na můj Instagram a hoďte mi tam follow, no a my už jdeme teda samozřejmě do toho a Maky už mám 21, jo, docela hustý. Já 19. Jako fakt to jde rychle, já jsem celkem jako docela rád, že to jde možná takhle rychle, tam nahoru taky můžeš, jo? Nebo ne? Nemůžeš. Jo, oni to upravili, takže nahoru už to nejde vůbec asi, co? Jo, já jsem myslela, že to tady bude taky, že jo, ono nic. No jasně, já bych se vůbec jako nedivil, ale oni to upravili, aby ty lokace byly takový trošku jako menší, jako je pravda, že na začátku, když jsme to tehdy hrávávali, tak byly přesně hrozně extrémně velký lokace, to bylo strašný. Ale zase, jo, byla jako nevýhoda, že to bylo strašně dobrý, ale zase aspoň se ti tam vešlo strašně moc lidí, takže vlastně ti tam nikdo neoxidoval a nebral ty věci. To je ta druhá věc, no to je pravda, no. Hele, mám jich 24, tam jsou teda taky další, šmatej, ale co to mě přijde... Mám 23? Jak to, že máš 24? Nevím, ale jen chci říct, že mě přijde, jako kdyby to bylo všechno v těchto těch lokacích jenom, nepřijde ti? Nevím, a teďka mě zaraž, jak to, že máš 24? Já nevím, bože můj, teď už mám 28, 29, potřebuji už jenom jeden, a teď nemám tady, mám to! Mám všechno. Já si myslím, že jsem sebral něco na začátku. Jo, dobrý, už jsem si ho sebral, ale jsem tam poměla jeden. Ježišmarja, no nic, takže mám teda všechny, mám všech 30, takže skvělý, ani nevím, jestli za to dostaneme nějaký bonus, takže já se možná portnu jako úplně totálně na začátek, abych to rovnou zjistil, protože by to bylo celkem fajn, kdybychom za to získali třeba i nějakou tu škebli, že jo? No a jdem se na to teda mrknout, ještě mi teda budu teďko zbývat teda nějakých 450 dublonů, hele, získám za to tu lahev s tím stárem.
Jo, super, mám jich též 30, takže jsem velice ráda. Já jdu ničit teda ty trapky, teda dublony a trapky na různý jiný další questy. Jasně. Takže, a běžím teda dopředu. Dobře, já tady jsem úplně totálně vepředu a já tady víceméně můžu stát jenom na místě, přímo tam v té lokaci, kde on jako on to má. A víceméně oni to furt neustále teda jako budou ničit, jo. Já v podstatě nemusím teďko dělat jako vůbec nic, díky bohu za ten auto destroy, nebo jak to mám popsat. Díky bohu za to. A možná se mi i za chvilku splní i nějaký ten awesomeness, nebo co to je, ten quest, protože já mám prej zničit ještě teda prosím tě 40 beden v té lokaci, v těch prvních lokacích, takže já bych to možná zničil a získal bych zároveň možná ještě nějaký další morf. A to jsem chtěl říct, vlastně z minulého updateu, my jsme zapomněli zmínit možná jednu určitou věc, a to, že tady byl nějaký morf zase pijáka, jo tady ten, nějaký ten mexický styl nebo co to je, a my jsme ho vlastně nezískali, takže... No. Já tak jako nad tím přemýšlím, možná my ho můžeme získat jenom z tohodle morfu, víš? Takže pokud bych měl jako velký štěstí, tak by to bylo jako hodně dobrý, kdyby se mi to podařilo, no ale jako uvidíme, že jo, samozřejmě. Takže jdeme teďko ničit bedny, potom budeme ničit otvírat spíš škeble, tam si to asi hodíme úplně totálně na cokoliv, jako bychom chtěli, asi ne na ty nejdražší, protože samozřejmě nechcem potom tady vydělávat, že jo, další dublony, jen tak jako pro nic za nic. A jako uvidíme. Hele, prej mám quest hotovej, jo. Tak schválně, já jsem tu zvědavej, co teda získám za morf, jo. Jo, tamhle to, ty, já jsem si říkala. Co to bude? Já mám normálního SpongeBoba. Já jsem mám normálního sepiáka, myslím. To je teda pěkně na prd. Já jsem chtěl být toho speciálního sepiáka. No, co už to. Tak nic, no, tak lidi, dejte nám chvilku, dej zničíme těch 450. Maki, mám to teda konečně teda zničený, Makina už to má zničený teda jako dávno, takže já si to tady hezky vezmu. A Maki měla teďko docela dost jako chytrý nápad, že jde se podívat do klam kodexu, bože mu ten název, jde se podívat tady do toho kodexu, co jí ještě chybí, aby mohla mít teda dalšího peta, viď? Ježišmarja, mě to chybí. Dobře, tak nic. No, já teďko jako koukám právě taky, co mě, kde a jak chybí, abych teda mohl mít samozřejmě dalšího ještě navíc. Já koukám, že mám to Downtown Bikini Bottom, tak to mám 88% a tam právě můžeš mít jednoho navíc. U toho Kelp Forestu tam nejde. Ale získal jsem teď nějakého speciálního SpongeBoba, zajímavý. OK, no nic, já teda na to taky kliknu a já si teda asi budu otvírat právě tyhle ty škeble, ze kterých právě můžete získat nějakého toho speciálního prostě dalšího navíc peta, že jo, abych jich mohl mít 10. Takže já budu asi otvírat nejdřív Muffler Clam, už ten rozhodně, název. Co ti řeknu, upravili otevírání vajíček, je to rozhodně rychlejší. To fakt, konečně pohodně. Je to napadlo. Pohodně. Paráda. Takže, co mě teda chybí? Mně chybí Muffler Clam, tady mi chybí jenom 0,20% je teda na SpongeBoba, to si myslím, že určitě nedám. Tady mám zase SpongeBoba, tady nic, tady mám zase SpongeBoba, nic, a tady mám tyhle ty pidi, jo? Nevím, jak to mám jako taky udělat, no to bude úplně šílený. Začneme tímhletím Mufflerem, potřebujeme, ani nevím, dám auto úplně, jo? A... Kolik potřebujeme mít otevřeno? Nějakých 120 tam bylo, nebo kolik? No, já myslím, že tam bylo. Jenom stovka? No, jo, dostal jsem rovnou Sandy, ale mě se to vůbec jako neukazuje teda, tak jako nevím, viď? No to jasný, mě taky ne. Takže tak já odejdu. Prostě otvírej. Já na chvilku odejdu, abych jenom zjistil, jestli se mi to teda bude ukazovat. Jo, stovku. Přesně stovku potřebujeme, takže prostě jak říká Maki, prostě otvírej. Budeme chvilku otvírat, je pravda, že to je teda rychlejší, což na jednu stranu je docela jako fajn. A budem prostě otvírat stovku těch škebel a doufám, že získám toho SpongeBoba. Docela by se to hodilo. Musím otvírat toho bejce, abych tam získal toho nejlepšího SpongeBoba. Já super, taky. Na to nebudu mít štěstí. Na to nebude mít štěstí nikdo. Kecáš, Maki, počkej, já jsem teďko tady nekoukal chvilku a najednou jsem tam viděl toho SpongeBoba. Já jsem ho dostal. Jo, ty jo, skvělý. Tady. Jde Aloha SpongeBob, prosím tě, on má udělanou sukni jako z chaluch.
To je mega divný. Takže teďko jsem se přesunul na další vejce, abych teda tohohle SpongeBoba získal jako zlatýho, protože to je ještě zase toho druhého vejce, takže zas čekám. Maki, otvírám poslední vejce, nebo poslední škebly a mám to kompletně hotový. Toho druhého SpongeBoba jsem teda už nedostal. Já nevím, já si budu mít teda asi ten quest taky už hotový a stále jsem vzal SpongeBoba, nedostala. Je to velká škoda, no. Co se dá hod jako dělat? Nicméně teda dávám claim a nejspíš teda toho Patrika už mám? Chápu to dobře? Ježíš, mám ho, fakt že jo, equip. Jež jsem extrémně vysoký! Co to? Maki, koukej, už jdu k tobě. Ježiši Maria. To je... Co to je? Jak i chodí. To je strašný tohleto. Já fakt nechápu, jak tohleto někoho napadlo. Vůbec jako dát do takovýhle hry. Vážně, Maki, taky? Tohle je prostě strašně divný, když si udělám fotku. No nic, lidi, my jsme udělali teda to, co jsme teda chtěli. Já se ještě teda v rychlosti mrknu schválně teda do poslední lokace, jestli tam náhodou něco se taky nezměnilo. I když očekávám, že se tady nezměnilo teda vůbec nic. No vypadá to, že asi stejně vůbec nic nezměnilo. By the way, já furt ještě nemám teda ten největší damage, co teda můžu mít. Což je docela jako na jednu stranu škoda, ale furt jako nemám na to prostě prostředky. Koupím si tady speciální. Dobře, mám zase Village od Eva, skvělý, úžasný. Jsem fakt jako spokojený. Doufám, že se vám veliko líbilo. Pokud ti hodte like, my se uvidíme příště u nějakého dalšího updateu ze SpongeBoba a uvidíme se. Zatím, čus. Čus.